Krásný dobrý den všem šipkařkám a šipkařům. Vítejte u 90 minut toho nejlepšího, co se událo během turnaje Czech Open. Od mikrofonu vás zdraví Jirka Pauzer a předseda České šipkové organizace Honza Přikryl. Dobrý den všem příznivcům šipek. Abychom vám turnaj Czech Open důkladně představili, pozvali jsme si právě Honzu Přikryla k našemu reportážnímu mikrofonu. Máme 22. ročník turnaje Czech Open v šipkách. Letos máme rekordní účast, přihlásilo se 868 hráčů v kategoriích jednotlivců, to znamená v mužích, ženách, juniorech a juniorkách. Máme zástupce tří kontinentů, což je také poprvé. Máme tady hráče z Kanady, z Filipín a z Indie, a pak spoustu evropských hráčů, celkem 35 zemí, což je také rekord. Co se týče obsazení, tak v ženách máme 4 vedoucí ženy ze světového žebříčku a v mužích máme 20 hráčů ze světové špičky. Takže opravdu kvalitní účast a moc se těším na pódiové zápasy. Co se týče šancí českých hráčů, tak jsem letos optimistou, protože oni Michal Ondo se svým slovenským spoluhráčem dokázali vyhrát turnaj dvojic a moc bych si přál, aby se letos mužům podařilo prokousnout až na pódium. V ženách doufám, že ženy zabojují jako nedávno Dáša Komorová, která hrála finále. Honza Přikryl v rozhovoru zmiňoval 4 nejlepší ženy na žebříčku organizace BDO, tedy na žebříčku světovém. No a my jsme využili příležitost. 2 mistryně světa, které poprvé zavítali do Prahy, jsme si pozvali k mikrofonu a zeptali jsme se, co je do srdce Evropy přivedlo. Dostal se mi vřelého přivítání, turnaj je skvěle řízen a moc se těším na průběh celého turnaje. Zatím si užívám krásné město a přátelské prostředí. Nikdy jsme s manželem v Praze nebyli a tak jsme se rozhodli, proč nevyrazit a neužít si krásný víkend. V mužské kategorii je nasazenou jedničkou Scott Mitchell, bývalý mistr světa z roku 2015, a popovídali jsme si s ním o jeho náročném týdnu. Celý týden je pro mě samozřejmě náročný. Na Grand Slamu v dárce odehrál výborné utkání s Adrianem Lewisem, průměr 107 na 3 šipky, asi nejlepší zápas vůbec v mé kariéře, ale jsem rád, že jsem se ještě před cestou do Prahy mohl na 2 dny zastavit doma, trochu si odpočinout, něco málo udělat, a teď už se budu věnovat jenom turnaji, na který jsem zvyklý, a typ turnaje, který běžně hrajeme i přes veškeré hvězdy v PDC, přeci jen Czech Open, to je pro nás to základní. Poprvé do Prahy zavítal kapitán skotského národního týmu Ross Montgomery a podělil se s námi o svoje dojmy. Spousta lidí i přátel mi říkala, jak dobrý turnaj v Praze se pořádá. Já většinou jsem jezdil do Belgie, ale už loni jsem říkal, že chci jet do Prahy. A můj kamarád Anthony Dundas, který bydlí kousek ode mě, říkal, musíš jet do Prahy, turnaj v Praze je opravdu vynikající. No a tak jsem se rozhodl, že se poprvé přijedu podívat. Všechno je tu opravdu skvělé, výborné terče, výborná organizace, krásné prostředí, takže si vše užívám. No a teď už se pojďme věnovat zápasům, které se odehrály na pódiu. Vidíte Anthonyho Dundase. Celkem bude na pódiu odehráno 5 utkání. Tím prvním bude finále juniorů, tedy finále chlapců. Prvním finalistou je Owen Maiden. To je mladý Angličan, velmi perspektivní. No a jediným Čechem nakonec přes všechny prognózy Honzy Přikryla byl ve finále Roman Benecký, tedy český zástupce juniorských šipek. No, finále vstupujeme za stavu 2-2, přičemž první 2 legy šly za anglickým hráčem a Roman dokázal zabrat a srovnal na stav 2-2. Juniorský turnaj všeobecně byl po dlouhé době velmi dobře obsazen a hlavně velmi početně. Bylo přes 50 hráčů v juniorské kategorii. Bývali jsme zvyklí tak kolem 20-25 kluků, takže letos se hrálo i ve velké konkurenci a ve vysoké obsazenosti. Roman Benecký měl těžký los, byl nasazen k jedničce na jménu Veslovi, a dokázal ho porazit, pak porazil Martina Hochmana, Holanďana Dekoka, a ve finále ho čekal Owen Maiden, který prošel přes Maďara Nándora Presse a přes Tomase Langera z Rakouska.
Pojďme se trochu věnovat hře. Vidíte, že Owen Maiden už má odhozeno 12 šipek. Je na tom velmi dobře v pátém legu. Roman teď trochu ztrácel. No a ze 179 bodů si mohl Owen velmi dobře připravit. A viděli jste dva trojnásobky na 19. Takže zbylo 60 bodů a výborná pozice. Roman taky zabodoval 99 bodů, ovšem nemůže v dalším kole ani potenciálně zavírat. Owen double 20 velmi podhodil, ale double 10 krásně zavřel. Takže 3-2, tedy pro mladého Angličana, Roman musí znovu dotahovat. Angličan už potřebuje pouze jediný lék, aby vyhrál tento zápas. Hraje se na 4 vítězné legy. Naštěstí pro Romana po jeho vlastním slabém začátku ani Owen nějak výrazně nezaskóroval. A první trojnásobek trafil právě náš reprezentant. Angličan odpovídá rovnými 100 body. Všeobecně mezi juniory bývají zápasy na pódiu velmi nervózní. Ale přesto oba chlapci hráli pěkně a na svou kategorii, hlavně na svůj věk, tedy samozřejmě, to byly dobré šipky na úvod všech pódiových zápasů. Průměry se v zápase pohybovaly okolo 65 bodů. Teď Owen zaskóroval velmi slušně 95, ale nechal si číslo, které nelze zavírat. Ještě než se nám chlapci přiblíží k dublu, doplním jednoho finalistu, nebo lépe řečeno finalistku, kterou neuvidíte. Bylo to mezi dívkami, tam vyhrála Maďarka Vivien Sipo. A dívčí finále nepatří do té sestavy, která se hraje na pódiu. A tedy juniorskou kategorii vyhrála mladá Maďarka. Nutno dodat, že porazila ve finále Báru Hospodářskou z České republiky. ...126 pro Owena, potřeboval alespoň jeden trojnásobek na 19, aby mohl případně zkusit zavřít červeným středem. 105 teď pro Romana Beneckého. A to nebyl vůbec špatný pokus, jen škoda té dublové dvacítky. Owen Maiden 68, 63 a nesehrál singlem. Takže musí znovu sehrávat a šance pro Romana, aby srovnal. Bohužel míjí oba dva double 5 a dává šanci Angličanovi, aby zavřel tento zápas. Double 20. Ještě jedna šance. Nedává a Roman může srovnat. No, opět se zavírat nebude, nakonec Roman přehodil, zůstal tedy na 10 bodech, velmi nervózní závěr, samozřejmě dobře víme, o co kráčí, Owen může zvítězit v celém turnaji, Roman se snaží zachránit zápas. Teď tedy znovu pokus na double 5. Roman raději odhazoval na double 4, ale netrefil ani jednu ze svých šipek. A tím pádem skončil na double 1, stále pokračujeme v nervózním legu. Maiden přehodil, takže opět šance pro Beneckého. Double 1, je to tam! Roman Benecký srovnává na 3-3. Důležitá hra z pohledu českého reprezentanta. Bylo to hodně vydřené vítězství v šestém legu. Do rozhodujícího legu začíná Angličan. O tomto rozhodl rozhoz na střed, který se uskutečnil před zápasem v zákulisí.
No výborně, vystartoval do rozhodujícího legu Roman Benecký. Vidíte, za chlapci veliké davy diváků, takže i z tohoto pohledu to nebylo nic jednoduchého pro mladíky. A další skvělé šipky od Romana, 140 bodů. Angličan dva singly. A i třetí šipka míří do singlu 20. Sedmílek jednoznačně převzal do svých rukou mladý český šipkář. No a už je na zavírání se slušným náskokem. Sto bodů pro Owena Maidna, ale Roman už je nastal 38. Ubral 57 a zbývá mu 81, bude jako první na zavírání. Byly docela slušné tři šipky, Owen Maiden samozřejmě hodně tlačí na Romana. 78 zbývá, teď 77, opět vidíte. Nervózní šipky v závěru, samozřejmě teď už oběma jde o vítězství. 119 pro Angličana, první šipka správně, ale druhou netrefuje trojnásobek, takže si double 20 nepřipravil. No a Roman teď může zavřít. Single 7 na double 20. A ještě tedy ne. Dává příležitost Owenovi, aby zkusil zavřít svých 73 bodů. Ten si skvěle sehrál, ovšem double 8 netrefil. Oproti tomu Roman Benecký se stal vítězem Czech Open v kategorii juniorů. Byl to dramatický souboj. No a české šipky tedy mají svého šampiona. My se již teď pojďme věnovat kategorii mužů. Přeskočili jsme od chlapců k těm dospělým. Vidíte známou tvář Daryla Fittona. V krátké představovačce na grafice jste si mohli všimnout, že vyhrál letos World Dart Trophy. No a tím druhým není samozřejmě nikdo jiný než Scotty Dock, Scott Mitchell, mistr světa z Lakeside z loňského roku, tedy z roku 2015. Semifinále opravdu jako řemen. Do tohoto semifinále vstupujeme za stavu 1-0 na legy pro Daryla Fittona. Oba Angličané se samozřejmě velmi dobře znají. Kromě toho, že se mnohokrát potkali na všech možných turnajích, oba hráli za anglický národní tým. Takže není co skrývat a tady Daryl Fitton ukazuje zkušenosti a 180 do začátku legu. První leg vyhrál Daryl Fitton 14. šipkou. V rozhovoru na začátku našeho přenosu jste určitě zaznamenali, jak jsme se ptali Scottyho Mitchella na jeho účast na Grand Slamu. Samozřejmě účastníkem byl i Daryl Fitton. Jemu se také poměrně dařilo, ale oba neprošli až do závěrečných bojů, takže mohli přijet do Prahy a teď tedy bojují o postup do finále. Sledujeme opravdu kvalitní utkání. Po devíti šipkách Scotty na 220. Daryl Fitton teď má malinký útlum v velmi dobrém startu. Daryl Fitton prošel z 230 přes Gábora Takáče,
pak ve velmi vyrovnaném utkání porazil našeho Pavla Drtila 4-3, ve čtvrtfinále rovněž 4-3 Antunoviče z Chorvatska a v semifinále právě se Scottem Mitchellem. Pavel Drtil mezi muži, pokud si dobře pamatuji, byl nejlepším z Čechů, jako jediný se dostal do poslední šestnáctky. Ze svých skupin Čechů postoupilo více, ale jen tedy Drca byl ten jediný, který se do 16 probojoval. Daryl Fitton pak už byl nad jeho síly. Výborná sehrávka od Scotta Mitchella je na double 18. Výborně Daryl Fitton. 28 dokonce double 14. Je to tam, krásné zavření od Daryla Fittona. A vede 2-0. Vypadá to tedy, že si z turnaje Grand Slam of Darts přivezl velmi dobrou formu, i když samozřejmě tak jako pro Scottyho byl i pro Daryla ten týden velmi náročný. Spousta cestování a spousta náročných šipek, zápasů, hodně promotion. Určitě oba si zažili své, ale semifinále tak velkého turnaje, jako je Czech Open, tam ještě ze sebe dokáží dostat to nejlepší. Pojďme se ještě kouknout na cestu Mitchella závěrem turnaje. Mezi 32 porazil našeho Honzu Hlaváčka 4-1. Stejným poměrem Tonyho Martina, manžela Anastázie Dobromyslové. Potom ve čtvrtfinále Vesla Najmana 4-0 a toho dostalo právě do tohoto zápasu. Já jsem měl nějaké informace ze zákulisí nebo ze zápasů, které samozřejmě člověk nemůže sledovat všechny. A Tony Martin v jednom ze svých zápasů, ještě mimo pódium samozřejmě, měl náběh na 9-šipkový lék, ale pokud informace neklamou, tak minul 8. šipku. Takže i takovou šanci jsme měli poprvé na Czech Open, že by někdo trefil 9-šipkový lék. Prémii vypisujeme, ale ta je vypsána pouze pro zápasy, které sledujete, pro zápasy na pódiu. Daryl Fitton v tomto legu zaostává a Scott Mitchell jako první bude zavírat. 68 dokonce. Double 4. Těsně míjí a má ovšem jistotu návratu k odhodové čáře, protože 199 nelze zavřít. Ani tahle sehrávka nebyla úplně z nejlepších, takže samozřejmě 140 už je určitá hrozba, ale Scotty Mitchell úplně v pohodě, double 2. A snižuje tedy ze svého pohledu na 1-2 na legy. Navíc teď tedy začíná do legu číslo 4. Krásný leg zavření 13. šipkou. Kdo s námi na obrazovkách Nova Sport 2, případně na Voju, sledujete profesionální šipky, možná jste si mysleli, že tihle borci nejsou tak dobří jako ti profíci, ale hodně jste se zmýlili. Tihle chlapíci mají zkušeností na rozdávání. V případě Daryla Fittona to jsou desítky let mezi těmi nejlepšími a on patří mezi velmi úzkou skupinu profesionálů, kteří působí v organizaci BDO. Opět skvělé šipky od Daryla Fittona. Průměry hráčů šplhají nad 100 bodů na 3 šipky. Scotty Mitchell má 101. A Daryl Fitton těsně pod stovku, 98,5. Už je opravdu světová extra třída, takovéhle zápasy vydáte právě i mezi těmi
slavnými profíky. A tihle borci se samozřejmě ani na Grand Slamu, tedy mezi nimi, nestratili. Fetton jako první bude zavírat, už jen z velmi těžké pozice, 164 bodů. Mnohem lepší pozici si připravil Scotty Dock, tam bylo 18. A Daryl Fitton už bude jen sehrávat, první šipka rozhodla. Ale sehrávka je to velmi dobrá, 140 na double 12. Tedy po čtyřech kolech, po 12 šipkách, oba na double. Double 9 pro Scotty Mitchella, zavírá a srovnává na 2-2. Pravdu tedy výborné utkání, první semifinále Czech Open 2016. A už jenom ta jména byla dopředu zárukou toho, že uvidíme kvalitní šipky. A opět hráčům stačilo 15 šipek na zavření a v tuto chvíli mají oba dva průměr rovných 100 bodů na 3 šipky. 100 jako odpověď na 140 od Darila. Lehká minula na závěr tohoto hodu, což znamená 85 bodů. No a Anthony Dundas ze Skotska, který je už po druhé za sebou rozhodčím a hlavním mastercallerem, tedy pro turnaj Czech Open, zahlásil 140. Odpovědí od Daryla Fittona je 125 bodů. Že stále sledujeme výborné šipky. V pozadí jste mohli zahlédnout 101 průměr Daryl Fitton a 102 Scott Mitchell. Sto bodů pro Mitchella znamená, že oba dva hráči mají možnost v dalším kole zavírat. Daryl Fitton už zavřít nemůže, ale může si kvalitně připravit. A 161, to je velká výzva pro Scottyho. První šipka opět rozhoduje, že takovou parádu zatím neuvidíme. A Daryl Fitton single 18, double 20, ideální cesta. A přesně udělal to, co jsem říkal, takže 3-2 pro staršího a možná i mírně zkušenějšího z anglické dvojice. Přestože Scott Mitchell, ten má titul největší, titul mistra světa z Lakeside. Daryl Fitton si teď odhodil na 19, což hráči dělají třeba v případě, že předchozí dvě šipky jim stíní triple 20. Daryl není z těch hráčů, kteří příliš putují po čáře, občas samozřejmě to dělá každý, ale Daryl je taková ta stará škola. A dokáže hledat na terči ty správné trojnásobky z jednoho místa odhodové čáry. Trochu slabší mezihra uprostřed šestého legu. Oba vystartovali velmi dobře, ale teď se čeká, kdo trefí zase dvě, tři dobré šipky. Mužská semifinále jsou vypsána na 5 vítězných legů, takže ještě se nehraje úplně o vítězství, ale samozřejmě v případě Fittona případné vedení 4-2, to už by bylo zajímavé.
No, Scotty Mitchell je tedy v určitém ohrožení. Daryl Fitton zachránil poslední šipkou tento hod. Ovšem zavídat nemůže. Scott Mitchell ten určitě bude mít příležitost po té, co Daryl Fitton bude sehrávat. Navíc ta pozice je naprosto luxusní po skvělé 180, takže rozhodný útok na leg číslo 6. 46. Scotty potřebuje 41 bodů na zavření tohoto legu. Klasicky přes devítku double 16. První šipka mimo. Druhá už míří do double 16 a máme opět srovnáno. 3-3. Daryl Fitton krásně si odhodil na 19, kde získal 114 bodů. Samozřejmě po třech singlových dvacítkách to je příležitost pro Daryla Fittona. Scott Mitchell musí teď hodně zaskórovat, aby dotáhl svého soupeře. Být v poslední čtyřce letos na Czech Open je vůbec samo o sobě velké privilegium. V registracích bylo téměř 700 mužů, takže dostat se do poslední čtyřky nebylo nic jednoduchého. A všechna čest pro tyhle borce, kterým se povedlo projít celým turnajem. Daryl Fitton po 9 šipkách 144, takže záslušná pozice na zavírání. Scott Mitchell také potřeboval 140, aby mohl mít alespoň naději ze 161 bodů. Příležitost ale využívá zatím Daryl Fitton. Skvělá sehrávka od Fittona s tím, že má jistotu, že se může pokusit zavřít 48 bodů. Bude mít určitě dvě šipky na double, lépe řečeno může v klidu mít ještě i další tři, pokud případně netrefí. Tohle je špatná ovšem sehrávka. Musel ještě upravit a jen jedna šipka zbyla na double a nestačila. Může být rád, že Scott Mitchell v předchozím kole hodil jen slaboučkých 21 bodů. A 22 samozřejmě to bylo, pardon, ale to v kontextu legu zatím nevadí. Daryl Fitton se může vrátit se třemi šipkami v ruce na double 8. No a je tady double 8 pro Daryla na vítězství. Míjí double 4 a rovněž double 2. Takže vítězství v sedmém legu se zatím nekoná a Scott Mitchell má výbornou příležitost. Dobře začal. Single 17 a čistý střed. Tak ne. Bohužel tahle kombinace samozřejmě nevyšla. A double 1 tedy pro Daryla Fittona minul velmi výrazně. Takže i tito borci mají občas nervy, jsou to také jenom lidé. 15 a double 16 pro Scotta Mitchella. Ještě double 8. A bohužel netrefil. Hodně nervózní závěr tohoto legu. O to, kdo půjde do vedení 4-3. Double 1. Daryl Fitton to dokázal. Tady 4-3. Vidíme, že se nervózní závěr podepsal i na průměrech.
Elliot Fitton má průměr 89,5, Scott Mitchell těsně přes 90, 92. Do průměrů se samozřejmě počítají i ty šipky, které hráči prohází na doublech. Proto pokud odehrajete takový lek, který jsme před chvílí viděli, na závěr naházíte spoustu šipek mimo, tak ten průměr letí dolů velmi razantně. I přesto oba stále drží 90 a více, takže zápas tu svou kvalitu rozhodně má. Jen tři singly pro Mitchella a je tu šance pro Fittona jít do vedení v tomto legu. No opět si výborně pomohl Darrell na devatenáctkách, dva trojnásobky. To je co první šipka byla dost špatná. Scott zachránil poslední šipkou tento hod a zůstává ještě v kontaktu. Drobný výpadek, který se samozřejmě nehodil Darrellovi. Scott má samozřejmě teď obrovskou šanci utrhnout osmílek pro sebe. 105. Nádherná sehrávka, kdy využil na závěru bull, aby se dostal pod 100 bodů. Opět dva výborné trojnásobky na 19. Dnes ve spodní části terče Darrell exceluje. Tady už tedy double 18 pro Scotta Mitchella. Ale šipky nedostal do potřebného červeného políčka. Darrell Fitton se tady vrací na 71 bodů. 3x 17 na double 20, pardon, double 10 samozřejmě. No a máme zavřeno, takže Darrell Fitton nakonec postupuje do finále Czech Open 2016. Měli jsme skvělé utkání, průměry přes 90 bodů pro oba hráče. No a my již pojďme na semifinále číslo 2. Pro mnoho z nás velmi neznámá tvář. Andy Batten z Belgie byl právě tím neznámým hráčem, naopak tohle je pro všechny šipkaře tvář velmi známá. Slavný kapitán skotského národního týmu Ross the Boss Montgomery. Také do tohoto semifinále vstupujeme za stavu 1-0. Vedoucím hráčem je Belgičan Andy Bettens. A poprvé v Praze Ross Montgomery tedy zatím je prohrávajícím hráčem a tahá za kratší konec. Pro statistiky první leg potřeboval 24 šipek Belgičan na zavření legu. Ale určitě Andy Bettens má své kvality. Přijel poprvé na veliký turnaj. No, podívejte, jak bojuje se slavným skotským veteránem. Byl to dlouhý den, tak možná se právě na Rossovi podepisuje ta náročnost. Andy Bettens rozhodně míří vzhůru, protože se dokázal probojovat na Finder Masters, následníka Zyderdine Masters. Takže ho bude moct vidět na začátku prosince v tomto holandském turnaji. Bude mít šanci navázat na velké úspěchy, kterých už tady dosáhl tím, že je v semifinále. No a samozřejmě pokud by se mu zadařilo i na turnaji kategorie Major, byl by to velký impuls do případné další kariéry tohoto mladíka z Belgie. Výborné body od
Montgomeryho. Jen 60 teď Andy Battens, no a samozřejmě příležitost pro Rosse Montgomeryho. Také on má vítězství na Zyderdine Masters. Už je to ale pomalu zarůstající vousem výhra z roku 2010. Každopádně tenhle hráč má velké jméno na okruhu BDO a jak jsem říkal, ve Skotsku je opravdu legenda. A byl 20 pro Battense. No a podívejte, 2-0 na legy. Skvělé zavření 116. Byla mu jediná šipka, dokázali využít na zisk legu. Ross Montgomery je velmi stabilní hráč. Ve většině turnajů, který se zúčastní, se dostává do závěrečných bojů. Na začátku našeho přenosu jsme měli krátký rozhovor právě s bossem, tedy s Rossem Montgomerym. No a byli jsme moc rádi, že na nás pěl samou chválu, protože Ross nepatří k lidem, kteří by si brali nějaké servítky. Ze sociálních sítí dobře víme, že pokud by se mu něco nějak výrazně nelíbilo, tak by nám to určitě řekl a dal nám najevo svou nespokojenost, takže pochvalná slova, která pronesl na kameru, nás velmi potěšila a věřím, že v příštím roce ho uvidíme v Praze znovu. Belgičan 140 bodů a je ve vedení. Ross ovšem dobře kontruje, zatím 120 bodů a k tomu 15. Přesto si Andy drží solidní náskok při vlastním servisu. V 12 šipkách 1,90. Velmi dobrá hra. První šipka od Rosse Montgomeryho rozhodla o tom, že žádná velká sehrávka to nebude, ani tlak na Andyho Battense. No a ten může v klidu hrát, protože 162 to je bogey number, které nejde zavřít. 74 zbývá. Teď tedy single 20 a příprava na dublovou 20. Montgomery se bude snažit co nejvíce snížit svoje skóre. Zatím se mu to moc nedaří, poslední šipka mu trošku pomohla. Double 20 pro Andy Battense. Double 10. A využívá opět třetí šipku a vede už 3-0. Zatím poměrně překvapivý průběh tohoto semifinále. Němž rozhodně patřil, byl favoritem Ross Montgomery. Představitelem turnaje byl Ross Montgomery samozřejmě v užším okruhu favoritů na celkové vítězství. To zajímavější je právě průběh tohoto semifinále, kdy Belgičan Andy Battens zatím vede a hraje velmi dobře. On rozhodně nepatřil k těm hráčům, které bychom znali a očekávali mezi nejlepšími. Nutno ovšem podotknout, že stav 3-0 vypadá hrozivě, ovšem je to pouze jeden break, jeden leg proti zahájení soupeře. Tohle je ovšem důrazný krok k případnému zisku čtvrtého legu. 180 od Battense přišla v pravou chvíli. Montgomery by měl zareagovat, ale nedaří se mi to. 45 bodů znamená vedení pro Battense. Pravdě řečeno, mezi poslední čtyřkou jsem jednoho z Belgičanů čekal, ale Andy to rozhodně nebyl. Čekal jsem, že by to mohl být Chardevos, asi aktuálně nejlepší belgický hráč. Ten se ovšem mezi nejlepší čtyřku neprobojoval. Takže belgické šipky zastupoval právě Andy Battens. Chardevos skončil na šipkách Zdravko Antunoviče z Chorvatska. I to je poměrně překvapivý výsledek, protože Zdravko povětšinou hrává automatové šipky a
I zkušenosti tedy ze stýlových velkých turnajů rozhodně nemá. Je vítězství nad Chartem de 8 bylo překvapující. Table 18 tedy. Výborně teď Andy Mertens trefil skvělé vysoké zavření. A vede 4-0. Těžko říct, co hledal Ross Montgomery na stropě hotelu Pyramida. Možná ztracenou formu z celého dne, protože určitě hrál dobře. Teď tedy už je v kritické situaci a nedá se říct, že by mu šipky létaly dobře. Andy Mertens je jediný lék od postupu do finále a skalpu dalšího výborného hráče. Potom, co porazil 32. Michala Onda, potom Jimi Hendrixe a ve čtvrtfinále Gino Fosse může si připsat skalp tohoto Scotta. Líbí se mi, že i přesto, jak se Rossovi nedaří, tak jeho vystupování je naprosto profesionální. A i proto patří k velkým jménům mezi šipkaři. Bodů. Montgomery zůstává v kontaktu. Ale do závěru půjde jako první Andy Mertens. A vstoupil do toho závěru naprosto skvěle. 83 bodů do konce. Ross ještě bojuje, má už nahozeno 80 bodů. Hledal si pozici ještě na jednu stovku nebo 140, ale bohužel teď příprava od Andyho Mertense. Zkontrolovat, jak je na tom soupeř. Skvělá sehrávka a máme hotovo. Výborné zavření 83 a velmi překvapivé vítězství 5-0 a postup do finále. Průměr Andy Mertens 83,5, Ross Montgomery 79 necelých. No a my už pojďme na krásné dvě šipkařky. Z Holandska přijela nasazená hráčka číslo 3 a také světová trojka Eileen de Graaf. No a tuhle tvář, tu jste na Czech Open ještě nikdy neviděli. Je to nasazená hráčka číslo 4, světová čtyřka, ale trojnásobná mistryně světa, jedna z nejlepších hráček vůbec, Ruska Anastázia Dobromyslova. Obsazení semifinále ženských jednotlivců, tedy turnaje jednotlivkyň, bylo naprosto špičkové. Všechny čtyři nejvýše nasazené dámy se do semifinálových bojů probojovaly. Anastázia porazila ve svém semifinálovém boji Ditu Hedman. No a Eileen de Graaf přešla přes druhou mistryni světa, která navštívila Czech Open, a to dvojnásobná šampionka z Lakeside Lisa Ashton. Takže tyhle dvě špičkové hráčky zůstaly před branami finále. A o trofej si zahrají, nebo aktuálně hrají, Anastázia a Eileen. Z českých hráček se nejlépe umístili Vladimíra Tonarová, poslední 16. Stejně skončila Jitka Císařová, tu porazila právě Anastázia Dobromyslova. A Markéta Abadžiová skončila ve stejném levelu na Ance Zilstře z Holandska. Rovněž Hanka Bělobrátková se dostala mezi poslední 16. I prohrála s Němkou Renoch. Ono to mezi dámami bylo tak, že 8 nasazených hráček bylo pro Czech Open. No a všech 8 jich postoupilo do čtvrtfinále, tedy do poslední osmičky. Potvrdili
svá nasazená čísla. Myslím, že to je dáno tím, že v ženské kategorii je přece jen špička poněkud užší než v mužích, kde opravdu hráči z první světové stovky dokážou zahrát výborné šipky a jde především o vyrovnanost výkonu u těchto hráčů. Pokud někomu turnaj sedne, jako třeba letos Andy Bettnovi, dokáže porazit v podstatě kohokoliv. Ten příklad už jsem zmiňoval, Jeffrey Sparidan v loňském roce také přišel odnikud, mladý Holanďan, a vyhrál i v loni špičkově obsazený Czech Open. Bylo to jeho také první obrovské vítězství a od té doby už je o něm hodně slyšet. Obě dámy, které sledujeme ve finálovém boji, ty už mají za sebou mnohá vítězství a mnohá pódiová utkání. Zmiňoval jsem tři tituly z Lakeside, Anastázia Dobromyslová, no a i Eileen de Graaf má svůj titul, ta vyhrála za Edelstein Masters. 140. Skvělých 140 pro Anastázii. Můžete si dobře všimnout také vzdouvajícího se bříška. Anastázia se svým manželem Tony Martinem očekávají přírůstek do rodiny. Mělo by to být někdy po novém roce, řekněme leden, únor. A měl by to být chlapec. ...94 pro Anastázii, jde přes bůl. Takže pokus, který těsně nevyšel. Šance pro Eileen 3x20, 2x20, ale tohle byla samozřejmě veliká minela. I taková velmi kvalitní hráčka, bývalá vítězka z Prahy, se dokáže minout. 21. Teď ta sehrávka Anastázi taky moc nevyšla, potřebovala dvě šipky, aby sehrála dabla. Eileen ovšem také mí double, takže třetí šipka musí zamířit do malého lichého čísla. Ruská hráčka má double 2. Bohužel pro ní třetí šipka zamířila odrátek dovnitř a dává šanci Holanďance. Double 1. Eileen zavírá double 1 a ujímá se vedení 2-1. Průměry aktuálně 71 de Graafová a 78 Anastázie Dobromyslova. Pro Anastázii to určitě není špatná první účast v Praze hned v finále. A vidíte, že i dámy umějí 180. Kvalita těchto žen je opravdu na vysoké úrovni. Jsou to špičkové šipkařky. Kdo sledujete tenhle krásný sport dlouhodobě, tak možná víte, že Anastázia hrávala i mezi profesionály. Strávila tam dvě sezóny. A byla i účastnicí Grand Slam of Darts. O to v začátcích tohoto turnaje. A vůbec si nevedla špatně mezi mužskou ekipou. Skvělé šipky od Eileen. Po 9 šipkách má 87 bodů. No, Anastázia nezostává vůbec pozadu. Eileen bude muset zkusit zavřít svých 80 na čistý střed. A těsně minula
Teď podobnou příležitost se bude snažit vybudovat Anastázia. Jeden trojnásobek, ten už bychom měli. Ale ani ona netrafila malý červený střed uprostřed terče. Takže oběma zůstalo 25 bodů. Ještě jedna šipkaná, double 8 pro Eileen de Graaf. A ani ta nenašla svůj cíl. Takže stejný úkol pro Anastázi, 25, takže sehrávka. Zvolila si 17 a double 4. Ale ani ona nedokázala proměnit dvě šipky na double. Takže oprava od Holanďanky. A ještě jedna šipka. Všechny tři byly velmi dobré, ale ten správný segment na terči ani jedna ze šipek nenašla. Double 2. A stále ještě nemáme zavřeno. Eileen měla po 9 šipkách 87. Dalších 9 šipek nedokázala využít tomu, aby leg ukončila. Nyní má další 3 na double 8. Opět těsně vedle. A i třetí míří vedle. Nervózní závěr tohoto legu. Double 2 pro ruskou hráčku. Double 1. Ani tato šipka není vítězná v tomto legu. Eileen se šla občerstvit, uvidíme. Zda jí to pomůže k tomu, aby zavřela double 8. Všechny šipky jsou téměř stejné v podání Eileen de Graaf. No a teď znovu tedy Anastázia na double 2 je konečně zavřeno. To byla spousta šipek. Vidíte ale děvčata, že to berou docela s úsměvem. Máme tedy vyrovnaný stav na 2-2. Hrajeme na 5 vítězných legů. Dámy ve svém finále hrají stejný počet jako muži v semifinále. Je upřesním také, že Anastázia nežije v Rusku, se svým manželem Tonym žijí v Anglii. Už poměrně dlouhá léta. Třetí šipka skončila v triplu 20 a zachránila tento odhoz. Velmi pěkná stovka teď od Anastázie. 134. Ale 134 Eileen de Graaf, takže výborné tři šipky. A teď aktuálně je tedy favoritkou na zisk pátého legu. 140. Ovšem Anastázie skvěle zakontrolovala. Je vidět, že dámy potřebují takovou tu pomoc soupeřky, když jedna hraje dobře, i druhá. Jakmile jedna upadne trochu do letargie nebo do útlumu, tak se toho chytne i soupeřka. Tak double 20 pro Holanďanku. Pochodem dvojnásobnou maminku, takže by mohla Anastázii dát nějaké rady. A 3-2 tedy. 16 šipek nestačilo, až 17. a 18. šli na doubly. I tak velmi slušná hra, pokud
Pokud se vejdete do 6. kola, do 18 šipek, tak je to pěkné. Do 6. legu lépe začala ruská hráčka. Ovšem v druhém odhodu to moc nepotvrdila a Eileen bude mít šanci stáhnout její náskok. Což se jí z velké části podařilo. Stovku předvedla také Anastázia. Velmi pěkné tři šipky. Vyskládala ten žebříček od spodu singlové dvacítky až do trojnásobku. A rázem má drobný náskok. Jí by samozřejmě chtěla zužitkovat, ale tím první dvě ani třetí šipka nenašly ty správné segmenty. Škoda poslední šipky. A připravila Eileen o ještě lepší výsledek. Skvělý 139 pro Anastázii a už má 74. A Eileen samozřejmě správně odhodila třetí šipku na 18, nechává si šanci, ale vidíte první vynikající šipku i druhou od ruské hráčky Anastázie Dobromyslové. Bylo výborné zavření 74. No a stav je tedy opět vyrovnán. 3-3 na legy. Velmi sebevědomé zavření, to vždycky hráči pomůže, když dokáže zavřít hned první šipkou a netrápí se na dublu jako předchozím legu. 96, dobrý začátek pro Anastázii do čtvrtého legu. 100. bodů dostává Anastázii do vedení. Trojka na kontě mě samozřejmě zmátla, hrajeme sedmý leg, ale do čtvrtého legu, který může jedna nebo druhá hráčka získat. A bude to leg velmi důležitý. A jak jsme zmiňovali, hrajeme na pět vítězných, takže ta, která vyhraje právě tuhle hru, bude velmi blízko k celkovému vítězství. No a 180 to je nejlepší cesta, jak se k výhře přiblížit. To 8 pro Dechráfovou. No a to je 114, takže přehoz 108 bodů, to se často nevidí. 43 zbývá. 32 do konce. Jen těsně minulá ruská hráčka. Zavření 103 bodů. Čest odehráno, 82, pokus o sehrávku přes triple 14, 32 bodů pro Dobromyslovou. Double 8. Anastázie zavírá, vede 4-3, dokázala uhrát tento leg proti šipkám, takže bude začínat tento osmý leg. Eileen zaplatila drahou daň za těch přehozených 108 bodů. Samozřejmě ta první šipka byla velmi dobře. Snažila se sehrát na double 16. No, ale dala příležitost své soupeřce a ta nepohodla. Teď výborně začala Anastázia do možná rozhodující hry celého zápasu. No a Eileen nedokázala zakontrolovat.
Navíc teď další trojnásobky, všechny tři skončily v tripu 20. Téměř ideální start do případně rozhodující hry pro Anastázi, 140-180. Výborných 6 šipek. Teď tedy v uvozovkách pouze 41. Ale pořád má před Eileen dostatečný náskok. Po 9 šipkách Anastázia na 140. Pojďme se podívat, co s tím provede. 260 máme, takže double 10. A těsně mý zavření na 12 šipek. Vynikající lek. From Russia with Love je ta přezdívka, jestli se nepletu. Tak tohle bylo skvělé představení. Výborně Eileen, ale double 10 na vítězství pro ruskou hráčku. Je to tam. Anastázie Dobromyslová vítězství na Czech Open 2016. Slyšeli jste Anthonyho Dandase, jak zahromoval jméno nové šampionky, no a poprvé tedy v Praze a hned vítězství. Please welcome back to the stage, first of all, the Dazzler, Daniel Fetter! A my už vítáme finalisty mužské kategorie. Daryl Fitton přichází znovu na pódium. And Daryl's opponent in the final from Belgium, please welcome Andy Bates! No a soupeřem legendárního Angličana bude zatím ještě neznámý mladík z Belgie, Andy Battens. Aktuálně tedy 11 na světovém žebříčku BDO. To je Daryl Fitton. No, vidíte, že Andy Battens až na 80. pozici. Přesto spolu hrají v finále jednoho z největších turnajů v Evropě i na světě, kterým Czech Open již rozhodně je. Daryl zahájil 78 body. Andy ovšem odpovídá skvěle 140 na začátek. Pro Daryla Fitna v pódium v Praze není žádná neznámá, už tady jednou mezi posledními čtyřmi byl. Tehdy hrál své semifinále s největším přítelem, kterého má, tím je Tony O'Shea. To semifinále vyhrál, ale na celkové vítězství nakonec nedosáhl. Tony O'Shea byl v Praze i letos. Ku podivu spolu nehráli dvojice, to vůbec nepamatuju, že by se někdy stalo. Ale ani jednomu to nevadilo, strávili spolu většinu času, posedávali u stolku, když čekali na své zápasy a jako je dobrým zvykem, tak Tony O'Shea a Daryl Fitton tvořili dobrou náladu po celý víkend. bodů a znamená přípravu double 20 pro Battense. A Daryl už nemůže 136 zavřít. První šipka do triplu 1 o tom rozhodla. Navíc jen dva singly přidal. Takže double 20 pro Belgičana. A zavírá hned první šipkou a ujímá se vedení 1-0. Libeten zatím výborně zavírá v semifinále. Dokázal vždy vyřešit doubly velice rychle a zdá se, že tato forma
Zatím stále pokračuje ve finále. Teď se nám probouzí Dazzler, Daryl Fitton začíná 140. Samozřejmě nechce dát mladíkovi kůži lacino. Určitě si věří na vítězství. Asi první vypadla šipka během finálových zápasů. Znamená 60 bodů na podlaze. Všeobecně jedna z mála vůbec v celém turnaji. Nezaznamenal jsem žádné stížnosti, že by šipky starčů vypadávaly. Že hráči neměli potřebu a vidíte, jak pěkně drží šipky Andyho Bettence ve 180. Přechod na 19 tentokrát moc nevyšel, byly to jen dva singly. Přece jen lépe to zvládl Andy, takže 97 bodů. Ale šipka hodně ulétla, viděli jste, jak Daryl zakroutil hlavou. No a Andy nemusí zkoušet žádnou šílenou kombinaci, že případně i rozumně sehrát, což teď bude muset. Druhá šipka netrefila správný segment. Anthony Dundas musí honem rychle počítat. Využil nápovědy, myslím, od Daryla zrovna. Ale mise splněná, Bettence je na dublu a má tři šipky v ruce, s kterými za chvíli přistoupí k terči. 119. Double 20. A první šipka míří do tohoto políčka. Andy Bettence vede 2-0. No, zavírání opravdu výborné. Přestože si Daryl opět pomohl těmi trojnásobky na 19. Tak Andy na nic nečekal a na blovou 20 vyřešil první šipkou. 125. Dobrý začátek opět pro Daryla. Má trošku horší mezihry. Tak samozřejmě ke konci legu některé šipky chybí. Andy Bettence zatím 101 průměr po dvou odehraných hrách. Takže to jsou opravdu velmi dobré šipky. No a Daryl Fitton bude muset trochu dotahovat. Což se mu 123 body určitě daří. 97. Vydařený odhod na 19 a 97 pro Belgičana. Když jsem zmiňoval to, že Anthony Dundas je u nás již po druhé, tedy dva roky po sobě, možná poznáváte i zbývající dvě postavy na pódiu. Také v loňském roce nám zapisovali finálové zápasy Hanka Bělobrátková v českém drezu. No a tím druhým markrem, zapisovatelem, je z Rakouska Dietmar Schumann, velký kamarád a velmi rád tuhle pozici dělá a zastupuje, takže samozřejmě na českém pódiu v Praze je pro něj vždy místo. Andy Bettence na 209 bodech, zatímco Daryl už má 91 a může zavírat. Double 16 těsně nevyšel, ovšem Daryl bude mít další tři šipky k dispozici. No, vzhledem k tomu, jak Andy dnes zavírá, tak by měl své tři šipky zužitkovat. Jedna těsně míjí double 16, také druhá šipka. No a i do třetice. Teď tady bude muset Dazzler počkat na to, co provede Andy Bettence se 110 body. A nezavře. Z prvních dvou šipek potřeboval Andy trafit trojnásobek, tak aby mohl zkusit zavírat.
Teď tady znovu The Dazzler, slavný Daryl Fitton. Už jsme jednou viděli, ale nakonec tady byl 16, neodolal a Daryl Fitton zavírá třetí lek. Z jeho pohledu máme tady stav 1-2. Andy Bettens ale hraje s výhodou jednoho breaku. Opět vydařený přechod na 19, která Darylovi zachránila hod. 66 bodů. Dvě šipky mimo segment 20 jsou samozřejmě chybou. No, když začnete 1-5 a pak hodíte 60, tak odcházíte od terče v podstatě spokojení. Všichni to známe, kdo hrajeme šipky, ale když tu 60 trefíte z první šipky a pak dáte 1-5, tak byť je ten náhod stejný, odcházíte velmi nespokojení. Je velmi dobrá stovka od Daryla Fitna. Drží se soupeře na dostřel, ale bude muset pokračovat v dobrých hodech, protože Andy Bettens teď výbornou 140 po 12 šipkách připravil 81 bodů. 98. No a uvidíme, jak se z 180 body vypořádá. Bývá 62 dokonce. A čistý bůl potřebuje na vítězství. Míjí. A zbývá mu 25. Samozřejmě sehrál správně, protože viděli jste, jak v rychlosti zkontroloval stav skóre svého soupeře. Daryl netrefil kýžený střed. Takže 25 pro Bettense. 9 a double 8. Je zavřeno. Andy Bettens skvěle zavírá v těchto pódiových utkáních a vede 3-1. Připomínám, že své semifinále proti Rossu Montgomerymu vyhrál 5-0 na legy. Velmi nečekaný výsledek. No a výbornou formu zatím má i ve finále, ale Daryl Fitton teď ukazuje své kvality. 177. Druhý nejvyšší možný nához tedy. Aktuální průměry hráčů okolo 88 bodů. 83. Škoda třetí šipky, kterou trochu vytáhl Daryl doprava, no a byla to tedy trojitá jednička. Ale Andy Bettens teď zachyboval a jen 41 bodů. Tentokrát trojité devatenáctky pro Daryla nezafungovaly. To má slušný náskok. Vůbec poprvé sledujeme trochu horší lek ze strany mladého Belgičana. Jinak se vždy svých soupeřů držel nebo je přehrával. Daryl si opět vypomáhá na devatenáctkách. A bude jako první na zavíratelném čísle, konkrétně na 106 bodech. 133. Pěkný 133 teď Andy Bettens, ale víte, že mu to zatím není příliš mnoho platné. On potřeboval ty trojnásobky všechny tři. Daryl odhodil jen po singlech, takže rozhodně je tu možnost na nějaký tlak ze strany Belgičana. No a stovka rozhodně dobrá. Fitton musí zavřít. A vybral si double 16. Double 8. A míjí. Taká šance pro Belgičana, 86 bodů.
68 dokonce. Abul opět. A těsně, velmi těsně ho míjí. Zatím jsme tedy viděli mnoho pokusů na 50-kový střet a ani jeden nebyl úspěšný. A tohle je veliká minela. Darrell Fitton příliš přehodil a svou první šipku dal až do singlové osmnáctky. 9-8 a Andy Bertens už vede 4-1 na legy. Hlavně to zavírání je věc, která určuje ráz celého finále a samozřejmě tedy i výsledek. 100. Darrell se rozhodl začít rovnou na 19 a zatím se mu to skvěle vyplácí. 123 bodů upsal. A Belgičan na úder 140. A opět hrajeme do spodní části terče. A to, že přeci jen Darrell nakonec vyhodnotil situaci na 20, takže příliš dnes nechodí. Ale na Andyho Bertense by je potřeboval. Na 19 přeci jen můžete házet, jak chcete, ale v takhle kvalitních zápasech těch několik bodů, které po každé ztratíte, může nakonec rozhodovat. 137. Teď skvělé představení Darrella Fittona. Všem zavírat nemůže, takže Andy Bertens bude mít ještě 3 šipky na zavření 96 bodů. Darrell potřebuje výborně připravit, protože případný stav 5-1 pro Belgičana, to už by byla naprosto kritická situace. Sáček z bodů a Darrell Fitton může zavřít. Single 10 a double 16, to je příležitost Darrella Fittona. A výborně, na 2 šipky řeší tedy 14 šipkový leg, podání zkušeného Angličana. A důležité je, že to byl break servisu, který měl jeho soupeř z Belgie. Případné vítězství tedy v legu číslo 7 pro Darrella Fittona by bylo velmi zajímavé, stav by se hodně vyrovnal. No, Angličan začal skvěle do dalšího legu. 85. Zkušenosti jednoznačně hovoří pro tohoto muže, kterému právě jsme hleděli do tváře. Dlouhé turnaje a dlouhé zápasy. Tom by měl mít výhodu proti zatím ještě nepříliš zkušenému Andymu Bertensovi z Belgie. Je pravdou, že Darrell Fitton nebo třeba Tony O'Shea mají svoji určitou rutinu, jak fungovat v těchto turnajích a dokážou si přenést přes jednotlivá kola, která se hrají v různých intervalech mezi sebou, vždy relativně bez problémů. 140. Tak teď zabral i Belgičan. Okamžitě se 140 dotáhl na Darrella. Ale dobrá třetí šipka dává Fittonovi šanci na to, aby v příštím kole zkusil zavřít Šanghaj zavření 120. Tedy trojnásobek single a double na stejném čísle. Navíc na to má potenciálně až 6 šipek. 100 bodů dokonce. Bývá 80, takže sehrávka pokus o triple 16, aby mu zůstalo 32. Což se nakonec nepovedlo. Na 16-kový segment se Darrell vrátí právě teď. 16-16, double 16, nebo 3x16, double 8.
Tak první varianta platí. Ale není zavřeno. Tak v jaké formě je Andy Battens? No, velmi těsně minul trojitou patnáctku jako přípravu na double 20. Slyšeli jste podporu pro Daryla Fitna z hlediště. Double 16. A jitřejší třetí šipka nezamířila do kýženého dublu a je tu velká šance pro Belgičana, double 20. Poměrně daleko od dublu, double 5. A ten už zavírá, Andy Battens vede 5-2. Trochu smůly stálo na straně Daryla Fitna při zavírání. První dvě šipky hodil těsně vedle drátku. No a hledal svou cestu pro třetí šipku. Bohužel už nebylo příliš kudy, no a také jste viděli, jak to dopadlo. Třetí šipka se jen odrazila a Andy Battens využil nakonec svou šanci a už je jen jeden lek od vítězství. Šipka zanechala na drátu i v ryb, takže to byl opravdu přesný drát. Většinou je až s podívem, jak je možné, že hráči dokáží trefit ty drátky v moderních terčích. Už dávno nejsou takové ty kulaté. Teď vidíte v krásném detailu to drátěné rozložení jednotlivých segmentů. To jsou opravdu žiletky, je to strašně tenoučké. Přesto se občas taková smůla přihodí. 100. Lední stovka od Belgičana. Začínala do 8. legu. No a má tedy velkou šanci a velkou výhodu zvítězit případně v tomto zápase a tím pádem se stát šampionem Czech Open. Daryl Fitton, to je ale starý mazák, zkušeně odhodil, no a samozřejmě Andy Battens asi také ještě tuší, že úplně jednoduché to nebude. 104 teď pro Daryla. Daryl dokázal smazat ty tři šipky navíc, které Battens měl. Teď je přetavil připraveného dubla 14. 44 dokonce. Dubla 20 na vítězství. Těsně míjí. Jen odrátek. Minul vítězný dubl Belgičan. Tak to byla první match dart, tedy šipka na vítězství v zápase, ale tohle odmítá zatím Daryl Fitton. A dublem 14 ještě prodlužuje finále. Opět to byl break. Třebuje ale udržet teď svůj servis a ještě jednou svého soupeře porazit při podání Belgičana. 134. Opět jsme viděli dva trojnásobky na 19. Výborná pozice pro Daryla Fitna. Dobře začal. A zatím drží. Sice nepřišly dva trojnásobky, ale 99 to je dobrý hod po původních 137. Navíc Andy opět jen singly a zaostává už výrazně.
Je to skvělé, 140. Za poměrně slušné podpory z hlediště tady Dazzler hraje jeden ze svých nejlepších legů. Sehrávka tedy na double 16 a Andy Metan zatím velmi daleko v polovině legu. Dazzler bude zavírat 13. šipkou. Až ta 14. tedy vletla do políčka double 16 z pohledu tedy Angličana 4-5. Velmi dobrý začátek do legu pro Andy Battense. Který má skvělou možnost uzavřít utkání díky třem šipkám, které má navíc. Možná, že si také trošku počkal, ten předchozí leg nezačal dobře, malinko si orazil, protože věděl, že do následující hry bude začínat a samozřejmě zkusí využít tuhle příležitost. Jednička poslední šipkou je nepříjemná pro Daryla, protože nestahuje náskok svého soupeře. Naopak tady náskok vzrostl o další maximum. A po 9 šipkách už je Andy blízko k zavření a hlavně blízko k případnému vítězství. 136 už Andy nezavře, ale bude na 76 bodech, což už je sehrávka přes dva singly. Je naprosto luxusní pozice, samozřejmě vedení o jeden leg a zbývá vám 76 bodů do celkového vítězství. Co více si přát? Double 8 Andy Battens a je hotovo! Na 14 šipek nakonec Andy Battens vyřešil 10. leg a stal se tedy novým šampionem Czech Open 2016. Průměry Andy Battens 84,5, Daryl Fitton 83,5. Takže stříbrná pozice do Anglie pro Daryla Fittona. No a velké vítězství si z Prahy letos odváží do Belgie. Andy Battens, vidíte velkou radost belgické výpravy. No a tady jsou již všichni vítězové pohromadě. Andy Battens, Anastázia Dobromyslová, Roman Benecký. My se s vámi loučíme. Za rok se opět potkáme v hotelu Pyramida od 17. do 19. listopadu.